Příjemný večer. Vítám vás u nás v Sudově hlavně a dovolte mi, abych nejprve se vrátila k jedné naší krásné a již tradiční podzimní akci, a to k lampionovému průvodu a soutěži o nejhezčí víňové strašidlo, a vyhlásila vítěze této soutěže tady před tímto ohromným publikem a doufám, že je odměníte potleskem. Komise to letos měla velmi těžké, jako každý rok. Všechny výtvory jsou vždycky krásné, ale kdo nakonec vyhrál? Přečtu 6 jmen z vás, rodin Hlavnovských, kteří dostanou poukázku na odběr zboží dle vlastního výběru v hodnotě 100 korun v obchůdku u Dáši Hartlové květinářství. A protože bychom teď se tady složitě měnili a šli si pro poukázky, tak samozřejmě po skončení dnešního večera nebo příští týden na úřadě si poukázky můžete vyzvednout. A kdo měl letos nejhezčí víňová strašidla v Sudově hlavně? Byly to zbytovky rodina Michala Pokorného, slečná Míša Soukupová, partnerka Jardy Sůry, rodina Lankašových, rodina Hepnarových Nepomuckých, rodina Ivety Zalabákové Tomanové a Dana Marečková z Košišnické ulice. A největší víni jsme měli my Houtkovi. Potlesk patří všem odměněným a blahopřeji k získání ceny. Já vám děkuji za pozornost a zase se někdy uvidíme. Nebo nesvedla. Čekáte ještě? Jo, divadlo, víte, oni mi obchodníci v zákulisí říkali, že nám to ještě moc nejde, takže mám zamluvit sál na příští víkend, že bychom to jako si doskoušeli, ale když tak teda koukám na to, kolik vás přišlo, tak dobře, obraťme list a my to dáme. Krásný dobrý večer, vítám vás jménem obchodnického souboru Hlavnováček u nás ve Hlavně na dnešním představení. A pozor, máme změnu žánru, nebude to pohádka. Letos jsme si připravili veselou letní komedii od pánů autorů Zdeňka Trošky a Petra Markova. A pojďte se s námi tedy nyní přenést do jedné typické české vesničky, kde mají zemědělské družstvo, živočicháře nevěrného proutníka jednoho, rodinu Škopkových a Konopníkových a pojďme sledovat jejich osudy. Já vám přeji příjemný zážitek, začínáme. Jaká by to byla náves bez soudné stolice, která musí vědět úplně všechno, právě žije příběhem Miluny, Blaženy, Venci, Evíka a další. Že vám to něco nebo někoho připomíná, věřte, že je to podobnost čistě náhodná. Co pak nám to v tom Mexiku dneska uvařili, ukáž. Zase se to nedá žrát. Vypadá to teda nic moc. Ukáž, jen tam dole. Dělí mají mlíko. Dobrý den. Dobrý den. Blaženko, kam pak? Ale tady do kanceláře něco jim ukázat. Jo. A co to máš? Svatební oznámení. Taky. Hele. Máte to v obráceně, teta, vzhůru nohama. Když já na to prd vidím, rozsedla jsem si brejle. A kdy pak to máte? Už brzo, teta. Od soboty za týden. Když ono už to klepe na pupek, viď? Čau. Čau. Můžu? Hezký, Vy? hodně štěstí. Díky. Se na sebe usmívali, viděla jsi, co jsem byla. No jo, ale jedna druhou by sežrala. Toč. Dobrý den. Dobrý den. Taky ti dali. Mají to moc hezký, viď? Celý ve zlatě. Moc jim to stálo. Jo, teta, to já nevím, já se totiž ještě vdávat nemusím. To víš, že ne. Můra pelešivá, když si to dvakrát nechala. A jsme na venkovském dvoře, na obyčejném dvoře, jakých je tisíce.
ale přesto každý z nich má svůj osobitý půvab a neopakovatelnou historii. Takhle je to ve hlavně u Škopků. Tohle mamínko vypijete a nejde to vypijete. Ježišimarja, mámo by nejradši oddělal, jak co nejhorší není nastane. To si děláte srandu, ne? No, tohle horku, vám sem nosej pivo, vy jste ožrala a vyvádíte na celý hlavna. Ježišimarja, z čeho bych byla ožralá, když mi nic nedá, teď se trápíte hlady. Slyšíte to, doktore, že vám huba neupadne? My prej trápíme hlady. Člověk si od huby utrhne, podívejte se chudák, jak vypadá. Ona tady plácá takový bláboli. Teď je to pravda, jako dneska, ta polička byla kyselá, blé. Mamínko, když je to kyselo, tak je to kyselý. To si musíte rozmyslet, co vlastně chcete. Nepovídej, to vůbec nebylo k jídlu. Prej to nebylo doktore k jídlu. A přitom toho zblafla celý kastrůlek. A řízek mi taky neuděláš. Ježíši, maminko, čemu bych vám dělala řízek? Čím by se ho kousala, když nemáte zuby? Nemám, mám tamhle v Ferenci šupleti. To máte, ale už 15 se si nešoupla do huby. Začíte se to kousala. To je jedno, a gulášek mi taky neuděláš. Maminko, ty dobře víte, že po gulášky trpíte průjmíkem. Přesný slovo, doktore, ona se nám vždycky po něm posere. A toho tvýho starýho znám taky, moc dobře vás všechny znám. A co ti, maminko, chcete říct? Já vím, že ten můj starý stojí za hovno, ale je to můj manžel a to se nedá nic dělat. Jo, je to ožralá ty taky. Teda, maminko, jak to tady mluvíte před doktorem? Ještě odejde a co si o nás bude myslet? Pane bože, jak já k tomu přijdu takovouhle dceru. Maminko, podívejte se. Co jste si udělala, to máte. A teď tohle vypijete. Nebudu. Stejně víte, že vás vždycky přeberu. Tak je to je pořád u nás, pane doktore. Já si kolikrát myslím, že jsem krotitelka divý zvěře. A ne jako milující dcera. No, ještě si sousedí budou. Myslím, že ji tady mlátíme. No ale tak babi, já vám teď předepíšu takovou moc dobrou medicínu, jinou, lepší. Já jsem ti na pár medicíny vyprdnu. Teda maminko, takový šprostý slova. Už jste taková starší žena, měla by se mi konečně rozumět, ne? Tak už budete slychat. Doktore, pojďte, pekli jsme na svatbu a v našem přece koláčky na rebu. Pojďte, šup. Doktore, oznámení. A celý ve zlatě ten nádhera, co? Pak jí to stálo. Kde pak máte vaši krásnou nevěstu? Ale roznáší oznámení po hlavně. Doktore, hele, odtedy Martincovi z Palavy. Po kalíčku. To nepiju, paní Škopková. Jo. A jaký pak pití, doktore? Vždyť je to lék. Tak, abych neurazil, na Blaženku. Ta pálica. Ještě do druhý. Škoda, že Blaženka není doma. Něco se jí tuhle přines. Ježiši, doktore, to je krása, že si děláte škodu. Teď my máme kytek plnou zahradu. Taková orchie. To si ani žena nezaslouží. Neříkejte, paní Škopková, já takovou najít na rukou bych měl. Já vím. Dohoda příští inženýrka.
že košíček, kola moje. Jeden. Ten blázen, není to pan farář? Co se vám stalo v velebnosti? No, Vy vypadáte, kdo to byl? Nějaká Tvář taková. skoro jako anděl měla. Vlídně ke mně promluvila a prach z mého roucha horkou rukou očistila. Nějaká hůra, že jo? Pojďte, pane farář. pojďte, my vám očistíme. Je, paní učitelko, dobrý den. Ahoj, Miluno. Paní učitelko, co tady děláte? Ale vrazila jsem do nějakého dětka. Vletěl mi na kole přímo do cesty. No jo, otík, farář, naše to doma Gomora. Prosím tě, udělej mi kafe, nebo si z toho picnu. Jo, jasně. A paní učitelko, co tady vlastně děláte? Ale přivezla jsem ti něco ukázat. Tak, to je moje vendulka. Hezká, co říkáš? No to jste mi úplně vyrazila, že? No, on mezi náma se dá nic moc. Ale hezká je po vás. Ale vy jste vždycky byla kočka. Všichni kluci v autoškole do vás byli. Jo, zlatý Brandejs, to byly časy. Ale v Praze mám teď lepší plat a po manželovi mi zbyl barák, nějaký prachy, ale jinak nic moc. A to je hodina, kde bych teď našla, Miluno? No, nejspíš bude v kanceláři nebo v krabině, ale jsou dvě, to bude nejspíš na kávičce v kanceláři. Já se mějte. Ahoj, Milu. Zavírám, prosperuje. Mlíka máme dost. No, je to dobrý, je to dobrý. No jo. Nazdar. No nazdar. Tak, jak je to teda? Teď si nám psal, že jsi se s ní rozešel, že si pro nás přijedeš, že si nás vezmeš k sobě. Zase keci, co? No kecino, zase kecino. Napsal jsem, no, ale prostě to nějak nevyšlo, no. Víš, ona je taková... Co pak, no? Ona je taková citlivka. Aha, no. citlivka. A tvý dítě je co? Špalek? Hele, už jednou si nás zradil. Já jsem zradil. Tak já za to můžu, že jsi si vzala toho prachatýho dětka, jo. Já jo. Jenže tenkrát, holčičko, ty nějaké živočichář nebyl moc dobrý, víš? No. To je ona, prosím tě. Pojď někam. No, mýval lepší vkus, ale docela ráda, že jsme se známí. Jsi se zbláznila, ne? Dobrý den, slečno Evičko. No ahoj. Dobrý den. Prosím tě, No. dej mi ještě pár dní. Ale pak si mě vezmeš. To víš, že jo, ale s Evíkem to radši vyřídím sám. Víkem. No, s Evíkem, no. A až se vrátíš ty Vídně, tak zase budu volný jak ten pták, no. Chudák holka. Ale tak 18. A jestli to do té doby nezvládneš, tak jim dělám takovou ostudu, jakou hlavna už dlouho nezažil. No. Co blbneš? Přiznaj se, Gábina, teda inženýrka Tejfarová, no. neznám, odkud. No, z autoškoly. No, chodili jsme tam já, Venca a Miluna. No, vždyť víš. No nevím, to si máš. No já, dovol. Co je pak tohle? No, to je přátelské políbení na rozloučenou. No, všude na světě je normální, že se lidi líbají na rozloučenou, nebo ne? No. Všude na světě možná, ale tady hlavně ne. A jak to, že mě zná jménem? Co? Jo. Co? Jménem, jo? Jo, řekla mi Evičko, slečno Evičko. Dokonce víš, že jsem ještě svobodná. Jsem jí tě představil, ne? Jsem jí řekl, že se budeme brát. Aha. No. A kde je pak tohle? To je vendulka. A to paní inženýrka Tejfarová jezdí po okrese a každému na potkání dává fotku svého dítěte, jo? No, nechala to tady. No pro koho? Pro koho? No, To řekni. no pro Vencu Konopníkovic, no. A Mírnik, Styrnek, jsou tebe, veď? No, se žení, ne. Bylo jí blbý mu jí dávat teď. Tak mě poprosila, abych mu jí dal. No, prosím tě, nedivte také hlavně nikomu ani mu. No. Chudák
zase melete, Kališová? Ať se propadnu do západního Německa, jestli kecám. Sama Evička družstvu mi to potvrdila. Dokonce i tu fotku mi ukázala. Má to s tou nestyrou obarvenou. Co to do vás napasovala, no? Chudák Blažena, takovej to byl vždycky obecní bejt, dik to říkám furt. Takový smilstvo. A to chce vstoupit do jiného stavu manželství. Tam už taky. No, co doma Gomora, sestry? No, konejte svou povinnost. Kališová, jdeme na to. Hele, ona ti jako sama řekla, jo, s tímto dítěma. Hele, já nemůžu. Já jsem slíbila, že to nikomu neřeknu. Miluno, neblbni. To nic nejde. Ne, to nejde, fakt to nejde. Teď já ti taky všechno říkám, ne? Ti říkám, že to nejde, jak to nejde. Opravdu. Hele, ale Béďa, jo. Béďa jako říkal, že to dítě má Svencou. Svencou? Svencou. Svencou? Tak když je to teda venku. Ty vole. Jsem si nemyslela, že ten můj mohla bych se na něco takového neznout. Místní tribuna hned zatepla vše oznámí. Cože, jaký dítě? Přísahám. Proboha, teta, co to melete? Když melou, tak melou. Teta, počkejte, pojďte na ty. No, vemte si, no. Pořádečku. Má to pryč. S nějakou inženýrkou. Dokonce z Prahy. Cože? Jo? Sama Miluna mi to říkala. Běž se zeptat. To není možné. To není možné. Kam pak, Mařenko? Žádná Mařenko! Dostali 2:0. Tak si ji sežerte sami tu 2:0. A tenkrát ať se mi nehejbá. Pane Bože, to je ostuda. Pane Bože, to je ostuda. Tady, dneska poteče krev. Blaženo, jak je to s dítětem? A pravdu nebo tě tu hubu na melu? Na mě tady, teta, moc nekřičte, jo. Se zeptejte někde jinde. Co zeptejte jde? Ty jsi mluvila s tou fuchtlí z Prahy. No, s inženýrkou, Tejfarovou. No a co jako má být? Co má být? Či je to dítě, se tě ptám? Jsem říkala, se zeptejte svýho zeťáka. Zeťáka. To, s Béďou taky mluvila ta inženýrka Tejfarová. Nechám ti tu vzkaz a fotku. To je ta vendulka. No, Bože. no. Pane Bože, to je podoba, jako když mu oka vypadla. No, No ježíš, jen se podívej. je to pravda. Podívejte se, co způsobí jedna fotografie malé hezké holčičky. Ještě, že ona nic netuší. Čau. Kde jsi byla? Co je to sedláčka za davy? No za Vencou přece. No jasně. Tak řekne mi někdo, co se tady vlastně stalo. Co se stalo, se zeptej toho Venci svýho, co se stalo. A se ti pochlubí, dobytek jeden, že má dvouletýho sparkata nějakou čourou pražskou. To se stalo. Co? Teď je to blbost. To vám říká furt dokola. Že se nestydíš takhle zapírat. Vlastní mámě lhát ho počí rovnou. Sama Miluna to říkala. A zeptej se věze, ne ve hlavně. No, viděla tam a scháněla se po něm. A i fotku mu tam nechala. Vždyť ta holka je celá, ty když si byl malek, podívej na ten nosánek. Hej, pokoj, prosím tě, nosánek. Zubní války po mně, ne? Táta by ti měl dát pořádně přes hubu. Tuhle
ostudu nepřežiju. To je pořád s Milunou a teď nějakou čourou z Prahy, no? To taky keci tohleto, já jdu za ním. Nikam nepůjdeš? To bych ti radši nohy přerážela, než abys tam šla. Hned se přizná sám? Čemu furt? Ti říkám, že jsem si nic neměl, tak jsem si nic neměl. A s Milunou a s Béňou si to vyřídím sám, to buďte ve starosti. Kam jdeš? Za ním. Zpátky tě říkám, Blažena. A tohle to ona dělá týden před veselkou, tohleto. Kam jdeš? Jen před mojí vrtolu. Mami. Komedie stará. To stejče v radosti udělal slabu kostku. Blaženo, Tak čí je to teda dítě? co pak já vím? Jeho něčí by bylo, jsou na to důkazy. Jedna fotka ještě nic neznamená. A Venca mi přísahal. To přísahal ten pravej, nikam nepůjdeš, jinak se lidi podívají, to, co se u nás děje, se ani v televizi nevymyslí. A tohle to ona dělá teď? Týden před veselkou, tohle to. Co? Já hájím čest svojí holky a celý naší rodiny, třetí vaši nechci říct ani co? No jen to řekni, co? Bůh ví, jestli náš Venca nebyl jenom nějaký flastr, že Dej jo? pokoj, prosím tě. To se ví, že jo? Bůh ví, či je to taky dítě. Třeba nemusí být ani vůbec tvoje. To je hruza, co tahají do té chalupy. Co jsi to říkala? Opakuj to! Tady cítím krve volebnosti. Mami. Cecilko, čučte. To by nebylo divou, to bylo pane inženýre sem, pane inženýre tam. Celý okres ví, že jsi ucpala holku do postele. Držte mě! Pušte mě, já tím přetrhnu! Je pojď, čukni. Držte mě! Držte mě! Držte mě, říkám ještě nemožlivější než je. Ona už dostává záchvat. Mariána jedna bláznivá. Ona na tom asi nějaká pravda stejně bude, že jo? Pušte mě! Já už to nemůžu vydržet velebnosti. Čučte, Cecilko, čučte. To mají nerad jede. A teď si tu pražskou fuchli může klidně vzít. Blaženo, Neponižuj se. Nebyla stejně žádná partie. Neponižuj se, paní inženýrka, to je něco. Auto má stuzexu, peněz jako šlupek. Aspoň budeme moc konečně přistavět, že jo? Si nemysli. Když ji přistavíte, tak mi voštok. A když ji výzolit, tak my kachličky. A když ji inženýrku, No, to jsem zvědavá. tak my. To budete koukat. No to budeme teda koukat. A ty dobrý. Venca jde za Milunou, aby se dozvěděl víc. Jsem se tě lekla. hele Miluno, jak to bylo? Jsi živ? A co, jak bylo? Jo, přišla, kolem druhý mohlo být, vypila kafe. Kafe. Co říkala, chci slyšet? Kafe. Co říkala? Jako, že teďko bydlí v Praze, ten jí, že umřel nebo co, a že prý dost viděla. To je to dítě. Malá taková, vendulka. Teda Venco, to by mě vůbec nenapadlo, že ty a tejfarka. Ještě ty s tím začínej. Jste všichni jak navedení, nebo co? To teda Promiň, bych jí tu měla ti snad. Říkala, že jde někam do Vídně, asi na 10 dní. 10 dní. Hele, Venco, a ty jsi s ní opravdu jako to. Vás nám přefikla každého kluka v autoškole, ale ty ti znáš. Nekecej. Ale já s ní opravdu. Nikdy nic. Bych se nejradši neviděl. No, je mi to jasný, no. To dítě může mít kde kým. A teď to hodila na tebe. No ale co jako budeš dělat? S Blaženou už máš dočista konec. A když si přece nevemeš, slyšíš? To bys byl teda pěkný vůl. Takže nechceš jít ke mně na kafe? Jsi něco vařila? Koupala se? Jo. Prosím tě, jsi stejná jak ty baby z Fary. Možná ještě horší.
Jsem si nemohla myslet, že to dítě má s tebou. Se mnou, pane, to by si dala, ať se podívej na mě, jak vypadám já a jak vypadá ona. Jestli může vzít leda nějaká. Jaká, jo to pověz, jaká. Je zadělačka bláznivá a s 15 dioptriema, no. Tobě něco říct, to rovnou můžu dát do rádia. Ne, ty musíš jít povsi s drbama, že jo, ale abys něco pořádného uvařila. To ne. To... Včera karbanátky jsou kecel. No to jo, to mám furt karbanátky, máš karbanátky, když se toho karbanátky, to máš rád furt. Je to zdravý, víš. To víš, že jo. Proč já blázen se chci vlastně ženit? No k čemu? No vždyť já vůbec nic nepotřebuju. No. Ale sprostej. To víš, že jo, teď se nemůžu podívat co ani do očí. Říkám ti furt, drž ten zobák. A ne, ty musíš po celým hlavně. Představ si, kdyby si byla místo Blaženy ty. Takhle. No. To bych se radši na místě utopila, otrávila, No. uvěsila. Ještě s tímhle začít, prosím tě, já už to víš, to můžu jít. No. Ale to bys měl ode mě pomaný. Jo. Nebyla by to pravá česká vesnice, aby nepropukla sousedská nevraživost, nenávist, nezazněla prudká slova a nelítaly darované věci. Ani Škopkovi a Konopníkovi nejsou jiné. Tak, maminko, tady si hezky sedněte a pamatujte si, sousedi pro nás neexistují. Chraň vás, pánu, co tam nedopodívá. No. Zase nakivuje divizna. Otvora jedna, ale pro nás na do smrti skončí. Jasný? Venco, Co je zase? tady máš adresy a napíšeš. Svatba se nekoná, Číně se zbláznila. Takový řeči, blázen, tak já blázen. Co to víš teda? To teda. Třeba se vám pro paní Ingeliku bude hodit. Takovej krásný kočárek a takhle ho zničit. No, My od vás žádný krámy nepotřebujeme a na ty telegramy si napíš, co chceš. no počkej ten brachu. Pane bože, pozri. Radši budu došlej sedět pod mě. Třeba na ten porcelán můžu vysrat. Člověku daj krám, ani to nehraje. Pane bože, pod nohy. Se na to koukej sama. Radši to hodím slepicím, kohoutům, prasatům a veškerým dobytku. Proboha ženský, zpamatujte se! Co je otče? Myslete na to nenarozený dítě a nečíte hřichu většího než je! Tady už není co vymýšlet, velebnosti. Já přeci nedám jediný své dítě v šanc takovej, když ona by byla schopná i vencu mlátit, když ona čumí jako bejk. Kráze je to, tahá se s nějakou courou. Ubohá naše Blažena, jak ta by k tomu přišla mít za manžela kurevníka? No řekněte velebnosti. No takový slova! Bože, nic jsem neslyšel! Varujte se opapaných rozhodnutí! Čůza jedna. Myslete na to dítě! Nechte to tady mladý, ať oni sami vymyslí, přiznají se a rozhodnou! Tady už není co rozhodovat, velebnosti. Svatba nebude, jakože se Konopníková jmenuje. A bude svatba. Ne. Já svou Blážu v hambě nenechám. Ženicha ji najdu velebnosti, to budete koukat. Však on není jedinej na světě. To budem koukat. Sodoma Gomorra! I ve hlavně mají video. Josef pozve Evíka a živočicháře na erotický film a Karás otí pouští ctihodným ženám na svatbě a utrpení svatbu. Poslechněte si, co způsobí záměna videokazet. Péťo,
si zvykne. Jo, to říkáš vždycky. Hele, odkaž máš ty hodiny. Teď už jsem ti to říkal, od Vietnamců, jsou otákevský. Jo, ty kecko. Živočichu! Živočicha, nech toho, nebo půjdu toho. Počkej, to je jenom předehrané. No. Jsem ještě nikdy takový film neviděla. A co mé oči dnes viděli? Pláčem skrvavěli. Ano, sestry, prosil jsem svatého Antonína, aby mi dal sílu mlčení, jenže je to pro mě těžká zkouška mé vůle. Proto vás musím vybídnout k naprosté připravenosti a bdělosti, neboť hodina velkého trestu se přiblížila, řekl Lišová. Amen. Amen. A proto připravme se a posilněme se s utrpení svatých. Zajisté to pro nás všechny bude nezapomenutelný zážitek. Takže to je utrpení. Bože, dej mi svou sílu, abych zvítězil na Co nám ten Josef pustil? To je co? Vůbec žádný kozy. Jaký svatý tam furt lítá, já už tomu nerozumím. S tebou zase někdy někam půjdu. Tak snad já za to můžu, ne? Já za to můžu, já jsem se těšil na nádherný film a najednou tohle, furt tam něco lítá. No. Co? No. Můj Bože, můj Bože. Maria Pano, co to je? Můj Bože, už budu. Lidi, oni tam koukali na ty. Ježiši, sestro, to je nějaká hůza. Už jsem. Co nová komora, už jim na Cecilko, dělej to si něco. Vyšli Já nevím. Jaký máš poptáka? Barák Otík se bojí posledního soudu. Co by asi řekli na nebi? Že nedokázal dobře vést své ovečky? Jde proto za Vencou na pole. Ne, takhle to dál nejde, Cecilko. Ne, to už je do nebe volající tohle. Jak já to tam nahoře budu vysvětlovat, co? Až si mě pozvou k revizi. Ne, to se musí vysvětlit, vyřešit a vyjasnit. Venco! Venco! Na moment! Tak co, dobrý. Vy jste mě volal? Já nikdy nepovídám. A vůbec, nechte to na nás, jo? Pomalu. Představte si, velebnosti, že ta neznabožka Škopova má se zpátku šínou ženicha, nebo co? Koho? Tlustýho Josefa. Jo. Krásný skandál, co? A teď klopta. Přece to nebudete takhle bejskat. Pro Krista Pána. Děkuji. Pojďte. Já se vás věřím. Pojďte, no. A jsme opět u Škopku. Škopková chce stůj to stůj najít
Je to už 3. v jednom týdnu. Blaženy se ale nikdo neptá. Tak maminko, jak tady zase budou otečet, no? To máte pořád, budete také slovit? Vylezte, já víš, že tam jste. No, co to tam máte? Co to máte? Co to tam máte? Má tam hovno. Opravdu. Maminko, ještě mi to vyražte a já už vám opravdu nasekám. Opravdu, ale že na vás zavolám doktora. Doktora Sněcí. Já na vás zavolám doktora. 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 Doktore. No pojďte dál. Posaďte se tam. No. Jak vám to říkám, vy tu celou situaci znáte. A jestli oni opravdu stojíte, je vaše. No svatba může být hned za týden, sobotu. No já tomu vůbec nechci věřit. A že byste věřil, nevěřil. Když vám to povídám, tak je to pravda. No to by bylo moc velký štěstí pro mě. Ale jaký má štěstí, když si budete brát na ženu a teďka si můžeme dát na týkání, ne? Že jo. Jaká pak Šlopková, já jsem Mařena a ty jsi, doktore, Kadel, víš? No vidíš to. Ne, víte přece, že nepiju. A jaký pak pití? Vždyť je to na Blaženku a na vaše velký štěstí, doktore, Kadle, na Mařenu, na štěstí. No, jo. A opravdu si myslíš, že by mě mohla mít Blaženka alespoň trochu ráda? Co mohla, musí. Vždyť ty jsi vždycky byl její tajný idol. A když si představíš, taková bláznivá holka a doktor. Hele, Maruša, nemyslíš, že jsem pro ní moc starý? Ty starý, v nejlepších letech, krasavec. A prosím tě, nech toho. Co krasavec? Inteligentní krasavec. A půjdeme to Holka, já to nevím. Neboj se, jsem s tebou. Pojď, doktorku. Tak šup. Ona se tam zase potvora zalígrovala. Ale já ti to s tím makovice vymlátím, počkej. Šup, doktorku. No, myslíš, Maruš? Víš, že jo, les. Tak já. Šup nahoru, Karličku, šup, no. Zase načuhuje divizna. No, Kájo, neboj se, jsem s tebou, šup nahoru. No. Blaženko, to jsem já, Kája. Ona tam asi není. Ale je, Kadle, musíš nahlas. Blaženko, já jsem vám přišel jenom říct, že vás asi miluju. Že si vás asi vemu. Blaženo, přestaň tručet. To máme 20 kilo polohrubí. Játra jsem zapomněla. Okurky. 6. Čau. Prosím tě, co si dělala celý den dneska v Lidlu, bradej se. Za týden máte svatbu a nevěsta si lítá ta po světě. Tady práce jak na kostele. No. Bych ti chtěla něco říct. Z doktora nevemu. Cože si to říkala? No, já už vlastně ani nemůžu. Cože nevezme? Tak toho si vemeš, kdybych tě za tyhle pače směla dotáhnout na Národní výbor. Neser mě moženo. Svatba stála 100 000. 3krát posíláme oznámení, že se berete, 3krát, že neberete. Já se ženu doktora, takový terno, ona řekne, že si ho neveme. Tak toho si veme. Jakože já se jmenuji já. To tě teda přísahám. No jak myslíš? Já to s tebou myslela dobře.
můžu říct? No já teda nevím, no, jestli to vydrží, jo. Jednoho dne v parku našla jsem tam Marku. Ležela tam mnoho dní, byla to těžký chodní. Haló, haló, ne kasárna, tady je zede. Jo, kdo? Televize. Dobře, dobře, budeme se těšit. Naschledanou. Holky, už jsme tady. Kdo? Televize. Československá televize. Holíka. Ježiši, televize. Československá, honem obrupa, ty vole, jako má. To je prdele. Hejte. Já nemůžu právě. Abyste se mi tady hádali. Pomoz mi, já jsem taková větší. Holky. No tak si dělám. Abyste se mi tady porvali. Dobrý den. Těší nás tady soudružky. Ošetřovatelky vám poví, co potřebujete vědět. Dobrý den. Já bych se vás jenom chtěla zeptat, co si myslíte o metodě moderního dojení? No já si myslím. Teda já si myslím, soudružko, já si myslím, že my dáváme kravám sluchátka, pouštíme jim hudbu. My pouštíme různou hudbu a na základě toho dojíme mléko. A máme tolik mléka, že ho Rambousek s Dykou vyváží v šokádem. Ještě bych vám chtěla říct, že u nás přestavba jde tak rychle dopředu, že my už dnes se máme líp než včera, dnes, pozítří. Neřekla jsem něco špatně? Ne. Tak děkuji za rozhovor, děkuji. Počkejte, paní redaktorko. Já bych vás pozval na pravou, nefalšovanou hlavnovskou svatbu. No. Svatební den začal. Prosím tě, zvedni se, takový drahý šaty, točí to televize, ať vědí, že na to máme. Ty seš tady jak roura zapíchlá, to dělej, Hergo. Ale Mařenko, nech ji. No, ty se tam... Promiňte s dovolením, malý kousíček. Jo! No dovolte! Ale... Dobrý den, těší mě, vy jste Evík, že? Těší mě. Už vám Béďa řekl, že se budeme brát. To je nějaký omyl. Ale omyl, milá přítelkyně. Ostatně, ať vám to Béďa řekne sám. Co se tady je? Promiňte, milá dámo, jenom minutku. Já ti dám minutku. Tak co? No já jsem si tě chtěl vzít, No. to je pravda, ale zase volá, ze sebe dělat nenechám, to teda ne. Jakýho vola, o čem to mluvíš? No o Vendulce, že ji nemáš se mnou, ale tuhle s Vencou, řekla jsi to i Miluně. Já s No. Vencou, s tímhle Vencou. Já nevím. Naopak, jediná Miluna ví, že ji máme spolu. To není pravda. Pozor, slečno, dělám karate. Ale Miluno, řekla ti Gábina, že má Vendulku s Vencou nebo ne? No tak řekni. No a co má být? Sám si jí to namluvil. Já vás tom jenom nechala. Já tě zabiju. Ty skéto, ty jsi to na mě hodil. Pane Bože! Zadržte! A poslouchejte všichni, hlavně ty Škopková. To dítě se narodí do spořádaný rodiny. Sám jsem tuhle Vencu s Blaženou odal. Ukažte prstinky. Když má léto grády, zem je blažená, vzhůru kamarádi k holkám do sena. Krásný vzhled je rázem na ten boží svět, zemský ráj to na pohled. A proto, když má léto grády, zem je blažená, vzhůru kamarádi k holkám do sena.
Pěkný, pojďte se, všichni. Děkujeme. Milovali jsme. Děkujeme za váš smích, za váš potlesk. Podle úsměvu vašich tvářích a slz vašich očích teda doufám, že jsme vás dneska pobavili, potěšili a teď to všichni zapijeme na návsi u stromečku. Já nepiju.